Je, ahojda. To jsem rád, že si chcete hrát. Privět! Privět, Ernie! Priv co? Privět! Tak se řekne rusky ahojda. A jaké brusky máš na mysli? ne, Ernie, já myslím ruský jazyk. Lidé, kteří žijí v jiných zemích, mluví jinými jazyky, například rusky. Jako my mluvíme česky. Přesně tak, Ernie. A já jsem se naučila říct ahoj ve 4 různých jazycích. Páni. Hele, chtěl bys se to naučit? No jasně, Prérie. Můžeme to udělat jako hru Ernie říká. Jo. Dneska Prérie říká. Ještě lepší. Do toho, Prérie. No páni, je, to si musím rozmyslet. Jo. Prérie říká, řekněte rusky ahoj. Privět. Privět. Jo, dobře. Můžeme zkusit nějaký další jazyk. Jasně, proč ne? A tak jo. Prérie říká, řekněte ahoj španělsky. Hola. Hola. Dobře. Zkusíme další. Dobře. Tak jo. Prérie říká, řekněte ahoj německy. Guten Tag. Guten Tag. Je to tak. Takový vtípek. Ten se ti povedl. Dobře, můžeme další? Jasně. Prima, tohle mám úplně nejraději. Tak jo. Prérie říká, řekněte ahoj japonsky. Konnichiwa. Ne, zkus to ještě jednou. Konnichiwa. Dobře, konnichiwa. Skvělé. Jo. Ernie, právě jsi řekl ahoj ve 4 různých jazycích. Jo, to je no, bezva, Prérie. Teda, tak co dál? Tak, no, Prérie říká čau. Tak už jdeme jíst? Ne, čau je portugalsky naschledanou. Tak jo, čau. Čau. A gracias, že jste hráli Prérie říká. Tak co si dáš k jídlu? Ani nevím. Dobře, něco vymyslíme. Tak jo. Barabušta. Zatím ahoj.